Tak vás tady jménem CZDIGu a společnosti Edelos vítám. Tentokrát v rámci zlínského CZDIGu uvidíme prezentaci Honzy Novotného na téma Spring Security. A teďka pokud Honzu rád předal slovo. Jo, tak díky. Já jsem se rád podíval na Dominiku od Republiky. Já jsem jen expert vůbec, takže je to docela štrka. Ale máte to tady moc hezky. Já se možná hned na začátek zeptám, kdo z vás už se Spring Security má nějakou zkušenost? Jo, tak dobrý. Tak já doufám, že se dozvíte něco novýho. I tak, pokud byste chtěli sledovat tu prezentaci se mnou, tak je když tak dostupná tady na GitHubu, na tom mocném URL. Jinak ještě teda možná něco málo o mně. Chci se zeptat, s kolegou Petrem Frašmanem natáčíme Kafemlejnek, je tady někdo, kdo ho poslouchá. Je to takový videoblog a podcast zároveň, Kafemlejnek TV, mám tady posluchače. A tak druhá otázka, zaznamenali jste na konferenci JOpenSpace.cz, dostalo se to k vám? Je to taková volá JOpská konference, pořád je to vlastně v Pelhřimově. A tam vlastně, sjíždí se tam lidi z různých firm, začalo to jako Java, zajímavá skupina jako okolo Javy, teď už je to poměrně dost technologicky pestrý, JavaScriptáři tam jezdí taky a podobně. A je to víkendová akce, kde vlastně celou sobotu jsou lightning talky, to znamená, jakoby vstupenka každého z nás je připravit si nějaký desetiminutový lightning talk na nějaký téma, většinou jsou tam teda vývojářský. A je to hodně, řekl bych, jako zajímavá konference, hlavně kvůli tomu, že tam fakt funguje networking, že jako člověk se s těmi lidmi má čas seznámit poměrně detailně a navázat vztahy. Tak možná teď už teda letošní ročník máme plný, ale že jste třeba příští rok chtěli si zpestřit, tak vás tam určitě rádi uvítáme. Není to žádná výdělečná akce, vložení jenom je to jako člověk si zaplatí ubytování a to je všechno. Tak co bychom dneska měli projít a co Spring Security jako knihovna vám přináší, nebo co s jejím použitím získáte. Jednak ona řeší přihlašování uživatelů, autentikaci, má poměrně dost konektorů, to znamená kromě takových těch klasických přihlašování, jako je HTTP Basic, přihlašování přes formulář, certifikátem a podobné věci, tak má ještě řadu dalších konektorů. Je tam hezká integrace se sociálníma sítěma, to je přes další projekt Spring Social. Takže to se v podstatě jenom jakoby spojí dohromady a máte levně přihlašování přes Google+, přes Facebook, přes další sítě. Dál řeší takové věci jako práce se slama, to znamená bezpečné ukládání hesel a ověřování proti ním. Druhá velká část je autorizace, to znamená, když už máme uživatele přihlášeného, autentikovaného, tak ona vám pomůže definovat pravidla, k čemu ten uživatel může. To znamená třeba k jakým URL nebo i k jakým zdrojům aplikace. No a potom, a to je poměrně dobrá věc, oni drží krok s dobou, takže monitorují všechny takové ty novinky na straně browserů, jak ti vznikají nové security hlavičky a vlastně ty útoční techniky a máme v sobě zabudovaných plno mechanismů, o kterých člověk jako vůbec, nebo trvalo by mu to dlouho, než by to všechno nastudoval. A tohle věc s aktualizacema týhle knihovny dostáváte zadarmo. To si pak ukážeme dál, co tam třeba je. No a je to sice jako poslední bod, ale řekl bych rozhodně nejméně důležitý, je podpora pro testování, protože autorizaci přístupu uživatele k nějakému chráněnému zdroji bychom měli automatizovaně testovat. Jo. Proč byste měli se zajímat o tu knihovnu Spring Security jako takovou, že těch knihoven v Javě máme jako víc na výběr, ale myslím si, že tato, že právě Spring Security jako je na špičce, z toho důvodu, že je velmi jednoduchá na implementaci, jako úplný základ rozchodíte během chvilinky
Samozřejmě, pokud používáte Spring, kdo z vás používá Spring rutinně v projektech? Se jenom tři. A je to další bod k tomu, pokud už máte Spring, tak použijte právě Spring Security, protože ta integrace je tam prostě jako jednoduchá nebo zadarmo. Je to poměrně starý projekt, oni už začali už v roce 2003, tenkrát se to jmenovalo Asage Security, a pak to pohltil právě Spring Source. Pořád se aktivně vyvíjí. Pokud tam budete chtít se nějak naháčkovat a udělat si tam nějaké věci po svým, tak to velice jednoduše, oni myslí na tu rozšířitelnost, takže velice jednoduše se tam dostanete s tím, co potřebujete. A jak už bývají Springové projekty, tak je výborně zdokumentovaná a otestovaná. Teď možná teda jenom takový základní náhled na to, jak ta Spring Security pracuje. Vlastně ta základní práce spočívá v tom, že ona má jeden servlet filter, který se zaregistruje WebXML. A ona reálně ten jeden filtr pak expanduje na řadu menších filtrů, a tohle to už si dělá ta Spring Security vlastně vevnitř. Ten hlavní filtr je filter chain proxy, takže vám stačí jakoby jeden nebo pár řádků XML na registraci toho filtru. Ten důvod, proč to takhle dělají, je právě to, aby to bylo velmi jednoduché, aby vám fakt stačil jeden záznam a to bylo všechno. A servlet filter používají z toho důvodu, že vlastně tím vlastně bezpečně dokážou odchytit všechny requesty, které do aplikace jdou. Ještě předtím vlastně jeden hned na začátku toho zpracovávání, oni takzvaně firewallují request a response. V podstatě udělají jenom wrappery nad requestem a responsem a už vlastně v rámci tohohle řeší některý z útoků. Jednak na úrovni toho requestu oni vám nepovolí nebo nepovolí na vstupu cesty, které by měly v sobě dvě tečky, což je vlastně jakoby jeden nebo podstata útoku directory traversal. To znamená, že ten útočník vám dá nějakou adresu a pak se z ní vytečkuje vlastně ven, jo, a dosáhl by se potom úplně jiného umístění. Takže tenhle ten sekurita právě tohle z toho hlídá a nepovolí to tenhle ten druh jakoby přístupu. A na úrovni responsu tam zase myslí na takzvaný HTTP response splitting. Nevím, jestli vám tenhle ten útok něco říká. Ten útok spočívá v tom, že pokud vlastně vyberete od uživatele nějaký dostupný řetězec, který potom promítáte do HTTP hlaviček v odpovědi, tak útočník vám tam může propasírovat znak ukončení řádku. A protože HTTP je textový protokol, kde prostě na začátku odchází ty hlavičky a ty hlavičky jsou odděleny právě entrem, tak on vlastně je potom vám schopen tam dostat nějaké svoje hlavičky, respektive on může zkonstruovat URL tak a poslat to svý oběti, že tam bude vlastně ta část, která se promítá do hlaviček, a když vy vlastně jakoby tvůrci aplikace ten string vezmete, zapíše to do hlavičky, což typicky třeba se může dít při, když posíláte odpověď HTTP 302, to znamená uživateli, když na špatnou adresu, přesměruj se sem. Jo, a kdybyste vlastně do toho přesměrování, kam se má ten člověk přesměrovat, dávali něco z toho vstupu, ať už prostě z parametru URL nebo z čehokoliv, co vlastně může ten útočník ovlivnit, tak vlastně by vám tam do toho svého stringu mohl nacpat podřádkování, tím by vlastně pak mohlo začít psát hlavičku. Třeba se cookie, a pak by mohl tý oběti nasetovat třeba cookie svůj vlastní session a nechat tu oběť pracovat v útočníkové session. To znamená, když se tam potom ta oběť přihlásí, tak ten útočník zároveň je autentikovaný jako ta oběť, protože sdílí jednu session. Takže to jsou takové věci, které třeba já jsem donedávna ani moc nevěděl, že to jde, a ta Spring Security to pod kapotou tyhle věci řeší. Ta filter chain proxy má ještě takzvaný security filter chainy. Víceméně tohle je tam, není to tam jakoby od začátku,
Jde jenom o to, že ty sady filtrů můžou být, ale je to špatně vidět, ty sady filtrů můžou být pro různý URL paterny různý. To znamená třeba pro cestu lomeno CSS a cokoliv dalšího si může nadefinovat jednu sadu filtrů pro lomeno, já nevím, app jinou sadu filtrů. No, to je jako vhodný ve chvíli, kdy máte třeba restový APIčko, ale máte tam i webovou aplikaci a víc z těch druhů endpointů, tak na každou potřebujete tu sekuritu si nastavit trošku jinak. A tohle to vám to právě umožňuje. Ty paterny ve Spring Security se nastavují dvěma způsoby. Můžete si samozřejmě napsat vlastní implementaci, ale v základu tam máte dva typy request matchů. Jeden je end path, to je vlastně ukázaný tady, kde je jakoby hvězdičková konvence, v podstatě tak, jak byste psali to třeba na příkazovém řádku, na to jsou programátoři zvyklí. Takže jedna tečka vám zastupuje cokoliv mezi dvěma lomítkama, dvě tečky jsou expanzní, to znamená cokoliv a můžou to být jakoby pod adresáře nebo pod složky. A tečka tam tady vlastně význam nemá, ta tečka je prostě tečka. Pokud byste potřebovali něco složitějšího, na většinu věcí si s tímhle s tím určitě vystačíte. Pokud byste chtěli něco složitějšího, tak mají i regex filter nebo request matcher. No, takže i regulární výrazy byste mohli psát. Tak, když se podíváme na ten jeden chain, jak vypadá, tak typicky jsou tam právě tyhle filtry. Může jich tam být víc, si pak ještě tak řekneme dál. Ale ten základ vypadá zhruba takhle. Tohle v podstatě ani nemusíte vědět, protože vlastně v té základní konfiguraci to Spring Security vám to dost skryje. Ale reálně vlastně pod tím, když byste si vypsali stack trace, tak tam potkáte tyhle ty filtry. Tím, že filtry vlastně jsou jako vrstvy cibule, tak vlastně tam tyhle ty vždycky budete mít ve chvíli, kdybyste udělali breakpoint v servletu. Ten první Security Context Persistence Filter, ten se stará o inicializaci threat local proměnný, ve který se ukládá vlastně objekt autentizovaného uživatele. Typicky se ukládá a načítá ten objekt mezi více requestama z HTTP session, ale zase je tam na to interface, takže mohli byste třeba to udělat, takže si to budete ukládat do databáze, pokud byste chtěli mít status aplikaci. Logout filter, ten vlastně sleduje ty requesty a spustí se, pokud zjistí, že URL směřuje na nějakou konkrétní adresu, třeba logout, a v tu chvíli vlastně odhlašuje uživatele, to znamená, on vyprázdní ten security kontext. A dělá ještě další věci, potom si probereme detailně nic. Další je Abstract Authentication Processing Filter, respektive jeho potomci, který dělají tu vlastní autentizaci vůči nějakému zdroji uživatelů. Potom je tam Exception Translation Filter, ten řeší to, že zachytává výjimky z těch nižších vrstev, případně i z vašeho servletu a reaguje na ně. On si všímá dvou typů výjimek, access denied, to znamená uživatel je zamítnut přístup, nemá právo, a authentication exception, to znamená, že někdo se snaží přistoupit na chráněný zdroj a není tomu systému znám, není autentikovaný. V tu chvíli potom, ale to si ukážeme dál, jak probíhá ten login, ale každopádně ten filter to řeší. Potom je filter Security Interceptor a ten dělá autorizaci. To znamená, ten vlastně obhospodařuje pravidla přístupu k jednotlivým zdrojům a řídí, jestli, když máme přihlášený uživatel, jestli přístup má nebo nemá. A potom posledně Security Context Persistence Filter a ten se stará o to, aby když skončí ten request, aby uložil Security Context zpátky do repozitory. Jinak tady je potom odkaz. Do dokumentace těch filtrů je víc.
Jo, ale tady je to jakoby úplný výčet, vždycky nebudete všechny potřebovat, to, co jsem ukazoval, je takový ten minimální set, který je tam vždycky. No, potom teda z těch dalších filtrů jsou zajímavý filtr, který řeší vynucení protokolu HTTP nebo HTTPS. Potom je tam filtr, který se stará o zapisování bezpečnostních hlaviček. Případně filtr, který dělá správu session. To znamená, kolikrát se daný uživatel může přihlásit paralelně a podobné věci. To si zase probereme detailně. Tak potom konfigurace. Konfiguraci umožňují dvojí. Jednak buď to XML konfiguraci s tím, že tam mají udělaný vlastní namespace, anebo Java konfiguraci, to je ve Springu relativně nedávno, už to taky ale padlo bude. Když si koukneme, jak vypadá ta XML dokumentace, tak tady je ukázka springového konfiguračního souboru, tam jsou důležitý tyhle namespacy, který vám vlastně potom umožní používat ty klíčové slova Spring Security. Tadyhle vlastně, tato část se týká autentizace. Tady se potom řeší zapnutí jakoby autorizace na úrovni metod. Já si myslím, že nebo takhle, nechci tady probírat detailně, jak se to konfiguruje, protože to se dočtete v manuálech. Spíš bych chtěl jako vám říct, co tam je, abyste pak věděli, co hledat. Jo? Nicméně je to poměrně jako hodně intuitivní. Jako reálně, když jedno nastavení tady znamená třeba zapnutí dvou filtrů a nějaká konfigurace, pod tím to je poměrně složitější, ale mají to obalený hezky a jednoduše. Takže když si to vezmeme jenom letem světem, tady tyhle ty elementy intercept URL, tam vlastně nastavujete ty AND pravidla, které ve chvíli, kdy většinou, tam je důležitý, že jede se od zhora dolů. To znamená, první pravidlo, který mečne, tak se provede a dál už se nepokračuje. Takže tu prioritu je tam potřeba si hlídat, aby se vám, když se vám dostane nějaký komplexní pravidlo až na konec a předtím budete mít lomeno hvězda, tak se prostě na ně nikdy nedostane. A potom vlastně říkáte, že ten, kdo bude chtít přistoupit na to URL, který mečuje, tak musí mít, a teď co, tady třeba Access říká, že musí mít roli user, uživatel. Tohle to říká, že na tohle to URL může i neautentikovaný uživatel, to znamená anonymní. Potom říkáte, že ta daná URL mohou být přístupná pouze přes Secure Protocol, přes HTTPS. Jo? Tady to říká, že na zbytek se může přistupovat jakkoliv. To znamená, když uživatel přijde přes HTTP, tak ho to tam nechá. Když přes HTTPS, tak ho to nechá. A ještě samozřejmě může být request channel HTTP, takže na to budeme uživatel přehazovat na ten Secure Protocol. Tohle část vám částí říkáte, kde má Spring Security hledat přihlašovat se stránku, na jaký URL má reagovat s odhlášením a podobně. A potom jsou tam nějaké další nastavení pro ty dodateční funkce, ale nicméně tohle v podstatě nepotřebujete pro ten základ. Když se potom podíváme na Java, na Javovou konfiguraci. Že mě to nefungovalo. Mimochodem, tohle se poměrně používáte IntelliJ IDEA nebo Eclipse? IDEA? Jo. Já tady používám poměrně šikovný plugin Remote Call, kterým dokážete libovolným odkazem si otevřít třídu, jo, nebo soubor v projektu. Že tady vlastně jenom uvedu Spring Security, on se někoho otevře ideje. A měl by tam teda jako zběhnout i fokus, ale tady to teda jenom zabliká, ale nedá se to na potřebu. To docela používáme pro, když dokumentujeme na wiki, chcem odkázat na nějaký přídej, tak takhle vlastně prolinkujeme a pak se to těm lidem otevře domů v IDEčku, což je docela školný. No a
Když se tady koukneme teda na tu javovskou konfiguraci security, mají tady vlastně použitý builder pattern, kterým teda ta konfigurace se vybuduje. Pokud si jakoby všimnete těch názvů a toho, jak je to strukturovaný, tak to velmi nápadně je podobný tomu, jak to vypadá v tom XML, takže switch z jednoho na druhý by neměl být jakoby složitý. Prostě vypadá to podobně. Tak, z hlediska uživatelského, když se uživatel přihlašuje, tak to probíhá tak, že se nejdřív zjišťuje, jestli přistupuje na URL, který má být chráněný nebo nemá být chráněný. Pokud nemá být chráněný, tak se uživatel pustí a nic Spring Security neřeší. Pokud ale zjistí, že má jít na chráněný URL, tak si zjistí, jestli ten uživatel je autentikovaný nebo není autentikovaný. Pokud není autentikovaný, tak vynutí zobrazení login page a nedovolí ten přístup. Jakmile se ten uživatel přihlásí, tak následuje další check, jestli na ten zdroj má dostatečné oprávnění nebo ne. Když má, tak pustí, pokud ne, ten uživatel dostává 403. Spring Security si zapamatuje, když ten uživatel rovnou vlastně do browseru dá URL, který je na ten chráněný zdroj, tak tam si zapamatuje to, co uživatel chtěl. A i kdyby v tom loginu pětkrát se netrefil a pořád se tam točil, tak chvíli se mu podaří přihlášení, tak ho vlastně pustí na ten zdroj, který původně požadoval. Co Spring Security neřeší, mám ten dojem, že ve chvíli, kdybyste měli webovou stránku, kde máte přihlášení někde v pravém rohu a ten uživatel se vlastně mohl přihlásit, když je na stránkách, které jsou veřejné, které nejsou chráněné, a vy byste ho chtěli navigovat zpátky vlastně tam, kde byl naposledy, tak tohle si zrovna musíte oprogramovat sami, protože ta Spring Security umožňuje zadat jakoby URL, na který se má ten uživatel přesměrovat po přihlášení. Jo, ale návrat na tu předchozí stranu, ze který vyšel, tam v základu není. Tak, co se týče přihlašování, tam jenom takový základní pravidla, který ale obecně se dočtete asi všude, že při přihlašování vždycky byste měl vyžadovat HTTPS protokol. Dřív se používalo to, že kvůli zrychlení, nebo aby byly ty odezvy rychlé, protože ty servery neměly takový výkon, tak ta webové aplikace byly často na HTTP a vlastně jenom na přihlášení se třeba používalo HTTPS a pak se za ten uživatel zpátky přepnul na HTTP, aby vlastně odpadla celý ty náklady na to šifrování na obou dvou stranách. Myslím, že tenhle argument padl, nicméně právě třeba proto Spring Security, když tam máte tu konfiguraci těch kanálů, tak je tam umožňuje vám vlastně definovat na konkrétní pattern, že má uživatele donutit jít na ten HTTP protokol, což právě nedává jako jinak logiku, než právě pro ten případ, kdy chcete mít schválně, aby ten uživatel šel přes nechráněný protokol kvůli té rychlosti. Ale v dnešní době si myslím, že už to prostě nemá vůbec žádný jako důvod, takže my už teď tlačíme prostě vždycky, aby to bylo všechno zakryptované, celý to bylo pod HTTPS. Při přihlašování samozřejmě vždycky používat POST metodu, protože potom se ty credentials nezachytí jakoby v logách, nebo prostě jakmile by to šlo getovou metodou, tak je to normálně viditelný a ani ten HTTPS protokol pro vám nepomohl. Potom používat zase po ochranu, to si potom proberem dál. Cross-site request forgery vám něco říká, nebo neříká? Vám to říká? Slyšel jste o tom? Tak to si když tak potom proberem. Takže rozhodně používat teda tu CSRF ochranu. A tak je důležitý vždycky tomu uživateli, pokud se ta autentizace nepovedla, tak vždycky mu dát stejnou odpověď. Nikdy mu nedávat jakoby návod toho, že jo, uživatelský jméno si trefil, ale netrefil si heslo. Jo, to prostě zbytečně napovídáte tomu, kdo se snaží, nebo víceméně by podle toho třeba mohl enumerovat ty uživatele. Jo, podle té vlastní odpovědi. Když se podíváme, jak vypadá jednoduchý login formulář,
se Spring Security. To je jedno, co oni používají, Tiles a ten TimeLeaf. A víceméně, tak co se děje při přihlašování, rádi tam proběhne tato sekvence. Typicky, pokud budete mít přihlašování s pomocí jména a hesla formulářový, tak jak jsem říkal, že v té jedné části tam byl abstraktní filtr, který řešil autentizaci, tak pokud se budete přihlašovat pomocí jména a hesla přes formulářový přihlašování, tak ta konkrétní implementace bude username, password, authentication filter. A ten vlastně umí z toho requestu vyndat ten přihlašovací jméno a heslo a potom vlastně požádá authentication manager o autentizaci. Ten používá authentication provider, což vlastně zase je několik implementací. Typicky tam budete mít implementaci DAL authentication provider, což znamená, že vlastně máte uživatele uložený v nějaký persistentní databázi. Podle username si vlastně toho uživatele security načte. Případně oni mají vlastně několik možností, kde do toho můžete zasáhnout. Buď to rovnou vám dají i vlastně databázový model tabulek, se kterýma umí pracovat, což ale většinou nechcete, nebo pokud byste chtěli dělat takový rychle tu autentizaci pro nějakou malou aplikaci, tak možná jo. Pokud děláte větší řešení, tak tam si nechcete mít nějaké svoje tabulky nějak dál provázané. Takže potom byste si udělali datový model bokem a udělali byste si implementaci User Data Service. Jo, což vlastně můžeme prokliknout. Snad se nám to otevře. Jo. A User Data Service má jednu metodu, načte mi uživatele podle jména. Pokud uživatel neexistuje, tak výjimku, jinak mě vrátí nějakou implementaci User Details. A User Details je v podstatě ten uživatel, takže vy musíte udělat nějaký adaptér nad svým uživatelem. Pokud chcete pracovat se svým nějakým podjo objektem toho uživatele, tak musíte to přeložit pro tu Spring Security nějakým adaptérem, kde mu vrátíte samozřejmě username, vrátíte mu heslo, potom jsou tady nějaké metody jakoby návodný, jestli tedy můžete říct, že ten account je vyexporovaný, zamčený a jakoby vůbec aktivovaný. A potom je poslední důležitá věc, a to jsou authorities, a to je tímhle tím způsobem vrátíte sadu tzv. Granted Authority, a to je v podstatě sada rolí, kterou ten uživatel má. Takže ta integrace je velmi jednoduchá, bych řekl. No a tohle už dělá potom Spring Security, ona vezme to heslo a provede nad ním vlastně ověření oproti tomu, co dostala v tom požadavku. Typicky ty hesla jsou hashovaný, to znamená, ona si vlastně z toho hesla, který přijde jakoby plain text od toho uživatele, tak to zahashuje a ověří, že ty dva hashe jsou shodný. Tím pádem ten uživatel je validní. A vlastně potom následně vytváří authentication objekt, který se vkládá do security context. Do security kontextu, což je vlastně obsah nějaké threat local proměnné. Threat local proměnná má tu výhodu, že v podstatě pomocí statické metody máte k dispozici kdekoliv. Ne, že byste měli mít potřebu přes ten threat local přistupovat napřímo. Bych řekl, že to není úplně čistá cesta. Jo. To si pak ukážem dál, kde je potřeba, nebo kde se pracuje s uživatelem, jakým způsobem to je. No a uvnitř toho authentication objektu je takzvaný principál, a to je ten váš objekt user details, který jste vlastně načetli. Takže to tam máte včetně všech metadat, to znamená ten váš user objekt může být poměrně rozsáhlý, může mít fakt jako desítky vlastností a to se vám ukládá do session a je okamžitě. V podstatě náhrada té anotace, kterou jsme používali předtím. Máme tady Security Execution Listeners, tak to by nám tady nepomohlo, my se potřebujeme dostat do toho jakoby MVC kontextu, takže tady se vlastně dostáváme nějakým způsobem, zase jim dáme jako Apply Spring Security, on se zaháčkuje tam, kam
všude potřebuje. A potom v rámci nějakých scénářů můžeme říct, že nad URL auto, to je vlastně tady v tom případě přehlušovací formulář, tak vlastně vyplní uživatel admin heslo pass, což reálně on bude vidět, že tam má přidat parametr nějaký a tak dále. Když dáte evit CSRF, tak vám tam přidá ten CSRF token a vlastně potom se spustí ten request. Tady ale očekávají, že na konci po ukončení toho requestu uživatel je přihlášen. Obdobně je to i to odhlášení. No, ale to je spíš ve chvíli, kdy chcete testovat nějaký jakoby klikací scénáře, tak vám to umožní toho uživatele přihlásit, aby se dostal do těch chráněných sekcí. O ničem jiném to není. Na téhle úrovni tu autorizaci na úrovni metod by bylo nepraktický testovat. Můžete tam to testovat tím způsobem, že a klikni na tohle tlačítko a očekávají, že se vrátí 403, ale to si myslím, že jako je hloupost testovat na téhle úrovni. By se mělo testovat tím způsobem, jak je vedený tady. No. Můžeme dát pauzu, já si myslím, že tohle bylo totiž to gro toho, co vám to dá, a teď už půjdeme po těch jednotlivých detailech. Takže 15 minut si říkal přestat. Filtr. Já jsem možná nedal odkaz na ten filtr. Každopádně jmenuje se Switch User Filter. Jo? Podle toho to najdete i ve Spring Security. Tak vlastně můžete mu říct, ať poslouchá na tomhle URL switch user, kde má potom vyčíst parametry username, tam bude vlastně username toho druhého uživatele s nižším oprávněním. A ve chvíli, kdy to tak bude a bude nalogovaný ten admin, tak ho má jakoby admina dát na pozadí a na popředí vlastně toho uživatele. A v podstatě v tu chvíli, když máte naprogramovanou aplikaci, že všechno je odvislý od toho, co je uložený v security kontextu, tak se vám změní menu, změní se vám položky a fakt jste reálně ten uživatel. Jo, to je velmi praktický. A pak je zase druhý URL, třeba můžete se nastavit, jak chcete, je třeba restore user back, že zase pak jako můžete ukončit tu seanci zadaného uživatele, vrátit se do role toho administrátora. No, je to sice jako velmi praktický, ale je to v podstatě backdoor, jo, do té aplikace. Takže sice je tam ochrana toho, že musíte být admin, abyste mohli tuto operaci udělat, ale tak někdo vám řekne toho admina, nebo prostě cokoliv, můžete i vy udělat nějakou chybu implementační, takže je to fakt potenciálně dost nebezpečná věc. Proto si myslím, že je dobrý to chránit ještě nějakým sekundárním ověřením, třeba že tenhle user switching bude fungovat pouze z nějakého rozsahu IP adres, nebo tam bude nějaká dvoufaktorová autentizace, že ještě navíc něco bude potřeba. Jo? Aby když se tady stane chyba, tak abyste ještě měli nějakou jako další kontrolu, že to dělá fakt jako někdo oprávněný. Třeba IP rozsah toho, té technické podpory, jo, ze který přistupuje. Už je to zas jako složitější zneužít. Jo? Ale my jsme teda tohle to jsme si naimplementovali ještě dřív, než to bylo ve Spring Security, protože je to jako užitečná věc. A teď, když jsem mu připravil tuhle přednášku, tak jim bylo překvapilo, že to tam v zdrajákách jsem našel přímo u nich a že jsme byli jediní, kteří jsme k tomu došli, že to stojí za to. Tak jo, tak jsme na konci, bylo to dlouhý. A doufám, že vám to něco nového přineslo. Nemáte nějaký dotazy na některé ty části? Existují nějaké standardy nebo něco jako nějaký se standardy nebo něco, co by se dalo, nebo něco zapsané, ale pokud je to nějaký checklist, možně. Těch jako best practices? Nejenom jako best practices, ale nějaký se standard na tu security, co ta aplikace prostě musí mít. Já potom nevím. Ale to se může říkat u vás. Ono se to hlavně vyvíjí. Je dobré u vás, teda tam jsou popsané ty jednotlivé útoky. Dobrý je, Stack Overflow, tak je nějaká odnož, která má security v sobě, já nevím přesně to URL. A tam jsou právě tyto bezpečnostní otázky. Já mám tady v tom, podíváme, tady kontrol funkce, že?
Jo. To je na konci té přednášky. Jo, tady je reference, jo. No tak na Stack Overflow se to přímo řešilo. Tady je docela zajímavý post, který jako shrnuje best practices, jako co dělat, co nedělat, a jednotlivé věci se tam jako vysvětlují. No. Ale říkám plno věcí, tím, že budete třeba používat tu Spring Security a budete na posledních verzích, tak jako oni to sledují a přidávají to tam, takže rozhodně je to bezpečnější, než kdybyste si to know-how jako udržovali sami, protože tohle se prostě ví jako neustále. Tak ještě jednu věc teda, když je kdyby aplikace vlastně kdyby stateless, jakým způsobem, a má vlastně mám otevka, že server, který rozdává access tokeny, který vlastně jsou bylo jako, a resource service dokáže vlastně pomoci access tokenu získat informace o tom uživateli. Takže to má jako na stateless komunikaci, ale jakým způsobem zabezpečit to předávání toho tokenu po ukládání. Protože je to všechno do SSL, ale jediný možnost mám buď jako vlastně local storage, to na klientovi, což myslím, že taky jde nějakým způsobem jako, že využít. A potom druhá možnost je posílat ten access token v HTTP Secure v maličce. No. A s tím prostě se for ochranou. A to vlastně podporuje to pro ty stateless aplikace. No, takhle, u toho CSRF to podporuje i pro stateless v tom smyslu, že on vlastně má zase nějaký interface, jakoby CSRF repository nebo něco takového, který defaultně znamená, že se ten CSRF token ukládá do session, což vy tam nemáte, ale můžete si udělat implementaci, že si ho prostě uložíte k tomu, stejně tam někde ukládáte tu informaci o tom, že je přihlášený tenhle a má tenhle dočasný token. No v podstatě ten CSRF token vlastně může být úplně stejný jako tenhle, ten váš, že? Co používat. To je vlastně identická věc, že funguje jenom na jedno přihlášení a je pořád stejná. Jo? Takže teoreticky by to, jako když kontrolujete tohle, tak asi máte podle mého CSRF ochranu z podstaty věci danou. Jo? Ale to ukládání na klientovi, vy máte stateless sice, ale máte klasickou jako aplikaci, nemáte single page application. Je to jako single page application, ale je tam se může být jaká third party aplikace a je tam nový od Bojka. A posílá se vlastně, že větečko jako jsme tokenu a tam je access token a refresh token. No. A teďka na to, jak by když budu mít browser aplikaci, to je Angular jako single page application, jakým způsobem ukládat ten access token. Teda tohle není úplně moje parket, ale vím, že tam je ještě jedna věc, kterou jsem právě nerozebíral. Protože bych jako povídal něčem, co jako reálně používám. Je se to Coarse. To je taky jakoby standardizovaný a je to právě, týká se to jako zabezpečení těch single page aplikací. Ten cross-origin resource. Control. Proto jakoby nějaká podpora je, ale nevím, jestli to teda souvisí s tím, na co jste se ptal. Jo. Možná zkusit se podívat tady a načíst o tom něco. Jo, ale vím, že právě tady v tomhle kontextu se vlastně do page aplikacích bavili. Takže tady nemůžu ani být. Tak jo, tak si myslím asi to možná protáhl, už to nejakoliv to bylo času. Bylo to asi nějakou hodinu. Tak jo, doufám, že jsem vás nestáhl úplně.